Zdarek lidi, dnes hrám Minecraft obíčko a pokusíme se dostat do cíle. No to nevím, jestli se nám zrovna dneska povede, viď? Zkusíme, ale když tak ne, no tak to. Když nám to nepůjde, tak to rozdělíme ještě na dva díly, no. To nevadí, ale když nám dáte like, tak... Tak nám to určitě půjde, viď? Dělej, natáčej to. Ne na mě. Tak se snaží. Kamo, tady, tamhle u toho nespadni, jo? Zrovna. Zrovna jsem to říkal. Ticho. Až tam si to snažil. Tak lidi, držte Fildovi palce, lidi. Držte, bez vás by to nezvládne. Bez vás to nezvládne, lidi. Držte mu palce. Musíte mě držet palce. Držte mu palce, jinak to nezvládne. A vy chcete, až sem by to nezvládat. A hlavně dejte like, jestli se vám toto video líbí. A jestli... Dejte nám co nejvíc lajků, co jde. Jo. A jestli bude tak... Kolik lajků? 5000, tak natočíme další díl. Z nějakého jiného obíčka, že jo? Nebo třeba GTA, to se vám bude líbit. Nebo na, a nebo, a, no tak hele, budeme točit tak z Minecraftu, jo? Tak natočíme potom... A Hello Neighbor třeba. Hello Neighbor v Minecraftu. Jestli dáme 5000 lajků, tak bude Hello Neighbor v Minecraftu. A jestli dáme u Hello Neighbor hodně, úplně stejně lajků, tak bude nějaký speciální obíčko. Tak bude obíčko. GTA Online. Tak bude GTA Online, přesně tak. Sice já mám PlayStation a no... A zase si spadnu. PlayStation 4 a... A má GTAčko, Minecraft, Fortnite, World of Tanks, všechno. Co, umírám v tom? No, nevá. No, umíráš, no. Ať mi dáte like, prosím. A hlavně dejte odběr a úplně ho rozmlaďte. Jak Filda, když jsme to zkoušeli předtím na natáčení, tak ten tablet úplně málem rozmlátil. Tak přesně tak dávejte takhle ty lajky. A hlavně odběry. Mě nedržíte jako lajky, jo? Abyste měli štěstí v životě a dloužejší prázdniny, že jo, Fildo? Jo. A když nám dáte like, tak budete mít všechno štěstí a zdraví. No. A vy to chcete mít? Určitě chtěj, Fildo, určitě chtěj. Třeba teď mluvíme k někomu, kdo má chřipku. Třeba teď mluvíme k někomu, kdo má chřipku. Tak určitě se mu to bude hodit, když dá like. Určitě se mu to bude hodit, no. A hlavně dejte zvoneček, protože aby vám neuteklo žádné nové video. Protože my natáčíme úplně super čupr video. Že jo, Fildo? No snad úplně ty nejlepší nejsme, ale prostě nám dejte like. Největší like na světě, úplně to zdrťte. No, a ty jsi umřel. Kdybyste se ptali, kdo je tady ten druhý paňák, tak Fildo hraje na mém tabletu a já točím na něm, takže na jeho. Tak on provozuje tuhle mapu, takže... Kdybyste chtěli, tak se někdy s Fildou potkejte a můžete si zahrát i tuhle Rambou mapu. A nebo si stáhněte tu hru, víš jakou? Tu Maps? Jo, napíšete Maps a Minecraft a bude se, naskočí tohle. Takže přesně takovýhle krásný obíčko. Nebo úplně hrady. Nebo hrady, pískový obíčko. Domy a... Pískový obíčka. Co se vám líbí? Všechno, co se vám líbí. Fada, teď měl úplně pravdu. Barevnej svět. Třeba město. No, já už jsem si stáhnul město. Mám už těch hodně těch. Jo a lidi, promiňte, kdybyste nás slyšeli blbě, tak my nemáme mikrofon, tak promiňte, protože... My ještě nevíme, kde se ten mikrofon kupuje, víte, tak... My jsme teď začali být YouTube. No, třeba tohle třetí naše video, víte, tak...
Tak to. Tak ještě musíme nakoupit nějakou tu konzoli a potom ještě a nějakou filmu. A tento postavil Prizes. Prizes postavil toto obíčko, no. Tady je nějaká česká, která je prázdná. A vůbec nevím, proč tam je. Asi další level, až budeme mít. Musíme sebrat diamant a potom se zase vrátit asi. Už tě to štve, viď? Mě by to taky pěkně prdělo, no. Ježiš! Prosím, ať nám dáte like, potom jsme rádi. I vy bohatý, jestli vy natáčíte taky, tak my vám dáte, já vám taky dám like. Co nejvíc, to jde. Lajku na světě. A když dáte like, tak Filda budeme mít motivaci do dalšího videa, že jo, Fildo? Je. Když dáte hodně like, tak bude motivace do dalšího videa. Fildovi se zatím vede hodně dobře. To vám říkám, že hodně. Ne, no proč? Kamu, vyměníme si kamerování? Strkej tam ten prst. No. Promiňte, že tady něco špitáme. A Filda je zase ryb. Já jsem teď dostal hodně štěstí. Nikdy dostávám štěstí, nikdy ne. To je pravda, nikdy jo, nikdy ne, no. A kdybyste se... trochu zlobí dílek, ale... No seš, když jsme hlavně u babičky, no. Nikdy zlobíš jak blázen. No, myslíš, že jenom já. Ale, no, nikdy zlobím já, no. Představte si, že dneska jsme tady měli slizy, a jeden, já jsem ho měl tady asi 5 let a byl rozteklý jak blázen. A Filda to tady vyl na koberec, tak jsme ho asi tak hodinu leštili, no. Ten koberec. No. On stál 8 000, tak babička tady žovala jak... Ale jak neštěstí jsme ho uměli. No, takže babička neměla co řvát. No a dejte nám co nejvíc lajků, jde a prostě nám dejte lajků. 1275, 227, no, 5000. No úplně tak, nemusíte hodně, že vám to nejvíc. Ale nezapomeňte, že jestli dáte 5000 lajků, tak bude Hello Neighbor. V Minecraftu. A bude to sice, bude to trochu hororový, ale víte, co bylo dobrý, my jsme s Hildou jednou hráli Hello Neighbor. A tam prostě ten soused byl zabugovaný a my jsme se toho vůbec nebáli hrát. Tam ten Hello Neighbor zase nastavil. No ale teď je škoda, že ten Hello Neighbor se znova zase odbugnul a zase tam bude kempit ty vrata, no. Já jsem začal hrát a úplně mi tam naskočil Hello Neighbor. No, protože ten Hello Neighbor to je obluda nějaká. Nevím, co to je za člověk, ale... To je člověk, který nesnáší svoje sousedy asi. To je člověk. Až by ho nikdo nenervoval, on chce mít vždycky klid. No, to je takovej, on je takovej kliděs, ten Hello Neighbor. Ten Hello Neighbor je takovej kliděs. Malej, no. Já tady trochu změním kameru, abyste kolik viděli. Tak. Promiňte lidi, že to nemáme přes tu celou obrazovku, protože my ještě nevíme, jak se to dělá, ale za chvíli na to přijdem, takže za chvíli to bude přes celou obrazovku a uvidíte to, jak vám bude libo. Že jo, Filda? Že lidi to mají úplně celou obrazovku. No, ale my ještě nevíme, jak se to dělá. A jestli víte, tak nám to řekněte. Tak nám to napište do komentů a hlavně napište komentář, jestli jste tohle to někdy hráli, že jo? Napište koment, jestli jste to někdy hráli. Na chvíli budem končit. Jo, zlaté sady. Za 10 minut. Tak jo,
bude za... Teď je 10 minut. Jo, tak... Tak až spadu, jo. Tak zapin. Je... No, dnes... OK, lidi, tak... Dnes asi by to stačilo. Když nám dejte like. No a čau. Čau lidi.